Dobrý den. Vítám vás na prohlídce tohoto krásného útulného bytu na Pražských Vinohradech u parku Folimanka a zároveň v blízkosti veškeré občanské vybavenosti. Pojďme se na něj společně podívat. V těsné blízkosti parku Folimanka u stanice tramvaje Nuselské schody, dvě zastávky od IP Pavlova či náměstí Bratří Synků, se nachází tento příjemný a praktický byt s kompletně vybavenou kuchyňskou linkou. Sluný obývák s vysokými stropy a parketovou podlahou je orientován do ulice, zatímco ložnice do klidného vnitrobloku. Byt je po rekonstrukci a může zůstat po dohodě zařízený. V případě, že vás tento sympatický byt zaujal, neváhejte mne kontaktovat na níže uvedeném telefonním čísle. Těším se na vás.